Čau lidi, tady Johik a vítejte u dalšího videa, lidi, dneska si zahrajeme Granny Chapter 2. O tuhle hru jste si psali, možná že jo, dokud se ti série bude líbit, můžeš dát like, odběr, vidím tě, dej odběr, nebo si Granny přijde pro tebe. Dal si odběr a like, velmi si mě podpořil. Jinak když jsem vám upozornil, že máme úplně novou kolekci mečů, bude dostupná za měsíc, ale ne na internetu, v blízkým obchodě. Máte tam úplně novou kolekci BMWčka, modrej, červenej, bílej, tramvaje a spoustu dalších, takže neváhej a příště to bude někde dostupný, někde poblíž Prahy nebo Brna. No my se jdeme na to vrhnout. Probudili ze sklepa a my jdeme právě utéct z tohohle prokletýho domečku Grandpy. OK, Granny Slendrina. Lidi, napište do komentářů, jestli chcete, abych natočil nějakou hru, kde je Slendrina a tak dále. Když tady bude okolo 15 lajků, tak je to pro mě fakt znamení, jakože chcete, abych udělal nějakou hru se Slendrinou. Granny. V pohodě, nebudu tady zvát, nebudu žádný jak loser. Prostě to uteče, víš co? Ale je problém, že já tomu nemám zvuk, takže to znamená, že já to neslyším a vy jo. Nějaký obrázek, Grandpy, what the fuck? Den 2, oh shit. Už mám teďka zlomenou nohou, to teď vidíte na tom pohybu. Helikopterský klíč, no to dáme příště, lidi, co myslíte? Chcete, abych příště natučil, jak utíkám helikopterou stýle Grannyskový hry? Prý, někdo tu není, Granny, já jsem takovej demen. No dobrý, my teda zkusíme jít. Lidi, já už fakt snažím odtud do té, já už jsem tady po třetí a už začíná se tohle. Jsme napsali něco záludného do komentářů. Lidi, my jdeme dál, protože už... A co lidi, pak jsem tu objevil handwheel. Dobr... Čtvrtý den a já jsem furt tady kvůli nim. Kdyby mě tu nedrželi jak nějaký teplouši, tak jsem dávno venku. Lidi, já to zkusím dát na pátý pokus a jestli to nedám, tak zkusím to v příštím díle dát, protože už mi tohle začíná srát a já tohle chci vyhrát, protože už mě to dostává bavit, lidi. Jo, sekuritářský klíč si vezmu, Grandpo, a bye bye. Jo, jsem tady v sekuritářské místnosti a teď tady nic není. Jo, palčidlo, konečně nějaká dobrá věc. Tamhle je rakev a v ní je ten upír, co jsem zavřeli. Fakt nevím, za co jsem zavřeli, napište mi to do komentářů, prosím. Dobře lidi, teď jdem tudy a jdeme odemknout dveře. Teda odemknout vlastně ne, to ještě nemůžu. Safe key, to se mi bude hodit. Dobrde. Lidi, dejte odběr, ať to dohraju.